jsme zpátky s novou a ještě zajímavější výzvou. Dnes zjistíme, co je hezčí a chutnější. Čokoláda nebo palačinky? Nenechte si ujít příležitost užít si parádní výzvu s našimi hrdinami. Připravte se, že vám potečou sliny. Před námi je to nejlepší na Multidu. Co pak to tam máme? Páni, kreslím kysy misy. Budu to mít hezčí než ty. A já kreslím hagi-vagi. Nemá šanci. Nejprve musím nakreslit obrys. Musím být opatrná, aby to bylo hezký. Tečky jsou oči. A vybarvíme to barevným těstem. To bude děsivý, panečku. Teď se ani zdaleka nevyrovnáme zručnosti. S černou barvou jsem skončil. Teď vezmu bílou. Perfektní. Zabarvíme pusu a oči. Tak. Bílou už mám. Ochutnám tuhle barvu. To je vynikající. To je fakt dobrá čokoška. Nevadí, když se dám ještě trošku? Co je to za zvuky? Co to děláš? Tedy nech toho, nebo to všechno sníš. Cože? Snědl jsem to všechno? Ach ne. Kysy mi se nebude růžová. Co mám dělat? Budu muset experimentovat. Smíchám červenou a bílou čokoládu. Takhle je vymáčknu a zamíchám. Měla bys to být pěkná růžová barva. Ale z nějakého důvodu se mi to vůbec nepovedlo. A teď zmražení. Mělo by to dopadnout skvěle. No tak, zamrzni. Hotovo. Povedlo se. Všechno se to rozbilo. Kdo by o tom pochyboval? Za to mně se povedla dokonalá palačinka. Je čas je vybrat. Gratulujeme. Vítězem tohoto kola se stala Mary. Moc vám děkuju. Teď mám hagi-vagi. Dej ho ode mě. Ten je tak sladký. Naší další zkouškou bude Saturn. What? A jak ho uděláme? Jo, mám si jednu otázku. Pojďme na to. No dobrá. Z čeho můžu ten Saturn udělat? On je kulatý. Vím, co by mohlo pomoci. Tohle želé očko. To je prostě nádherný. Řekni, že jsem genius. Cože? Teď ti ukážu, jak se to dělá. Z obalu vyndáme oko. Budu potřebovat ten obal. To oko je k ničemu, takže ho sním. Čokoládu nalou do formiček. Různé barvy, aby to bylo kosmicky krásný. Mělo by to být perfektní. Teď to zmrazíme. Co nejvíc, aby čokoláda stuhla. Potom jí prostě stačí vymoc obalu. Tak. A dalším krokem budou Saturnovy prstence. Nakreslíme takhle do spirály. Dáme to na půlku Saturnu. A druhou polovinu položíme nahoru. Tyjo, ty to máš pěkný. A já mám nějaký nesmysl. Co mám dělat? Mám taky formu. Naleju do nich těsto. Můj Saturn bude se něko kosmicky krásně jako ten Tedův. Čím víc, tím líp. Tak a pak to dáme úplně ze trouby. Nepovedlo se to. Obě půlky jsou spálený. Ale proč? Všechno jsem udělala správně. Ale vypadá to fakt špatně. Ani ty prstence situace nezachránily. Můj Saturn je lepší. Kdo je vítězem tohoto kola? Je jasné, že je to... Ted! Jo, vyhrál jsem! Teď můžu ochutnat můj výtvor. A výhra? Hej, co se to děje? Unesl mimozemštění nebo co? Byl to dobrý člověk. Páni, jsem ve vesmíru. To je tak skvělý. Všechno je to taky jiné. Ani se mi nechce domů. Máme tu další kolo. Ten je ale dost milý. Já bych se s ním pomazlil. Jak bych ho měl nakreslit? Začnu bílou barvou. Tak nakreslím obrys. Růžovou krásné tvářičky. Rozkošné. Tentokrát určitě vyhraju. Mám to krásně úhledné a pěkné. Wow, páni, to je dobrý. Čokoláda, došla mi čokoláda. No tak, ještě trochu. No, povedlo se. Jej, asi jsem to trochu přehnal. To si určitě přehnal. Co mám dělat? Mám tu brčko. Možná mi pomůže? Musím se jí nějak zbavit.
Co je to? Čokoláda mi uvízla v krku, dusím se. Já ti pomůžu, Tomáš. Tomáš, ty zlobivá čokoško. Budeš vědět, jak mi ubližovat. Teď z toho musím dostat mého přečka. No tak, kde jsi? Ach ne, je zničený. To mě nepřekvapuje. A já to mám perfektní. Kdo vyhrává? Vítězem se stává Mary. Hurá, můžu se vzít? Je tak rozkošný. A je jenom můj. Záveď mi tedy. Krásný chlupatý miláček. To je duhový dort. Je tak krásný a zářivý. Moc bych se ho dala. Snad ho nakreslím. Je to hračka. Nejdřív si vezmu červenou. Nakreslím různobarevné oblouky. Jde mi to fakt skvěle. Teď už jen zbývá dokreslit celý dort. Snadné. Nepředváděj se. Ty bys měl ještě něco začít dělat. Jo, já zase teďka hezky použiju tyhle formy. Akorát mi se to povede, na rozdíl od někoho. Čokoládu nalu do formiček. Každý z nich má jinou barvu. A teď to zmrazíme. Ještě trochu mrazu. Je to perfektní. Úplná kopie dortu. A neobešlo by se to bez bílé čokolády. A duhu dám na vrchol. Voilà. Wow. Ale je tam taky docela dobrý. No, mám to lepší, že jo? Že jo? Kdo vyhrál v tomhle kole? Vítězem se stává Ted. Hurá, dejte mi můj dort. Hej, nemohl byste být opatrnější? Celý se polámal. Zasloužená cena, dobrou chuť. To doufám, že to bude dobrý. Hej, co to děláš? Na ten dort mám taky plné právo. Proto si ho dám. Co mi uděláš? Páni, je vynikající. Není to tvůj dort. Už na něj nešahej, je můj. Páni, to jsou peníze? Wow. Chci je dostat? V to ani nedoufej. Vítězství je moje. Nakreslím kruhy. A teď znak dolaru. Udělám ho zeleným. Nádhera. Hej, co se děje? Co to děláš? Nejde mi to. Zkusím to znovu. Vyluju těsto opatrně na desku. Hezky do kruhu. Proč to nejde? Zase to není dokonale kulatý. Vypal. Tak ještě jednou. Co to pro boha je? Osvítilo mě to. Stačí být chytrým. Vezmu si misku a obkreslím ji. Tak, bude to perfektní. Jsem genius. Teď se na to podíváme. Co se to děje? Zapálí se to, co mám dělat? Musíme jí zmrazit, to by mělo stačit. Nejde to, je to ještě horší. Musím se toho prostě zbavit. A je to. Proč mě tak lekáš? No, můj dolar je hotový. Vypadá perfektně. Podívej se, jak je to skvělý. Určitě vyhraju. A kdo vyhrál v tomhle kole? Vyhrává Ted, to je jasný. Hurá, vyhrál jsem. Hoďte na mě. Jo, prší peníze. Těch je. Au, to bolelo. Ale mám spoustu peněz. A co je tohle? Mince? Padají na mě mince? Ne, nechte toho, to stačí. Páni? Wow. Dokud to nevidí, můžu se jich pár ukrást pro sebe. Ale nikomu to neříkejte. Tak a teď je čas se rozloučit. Doufám, že se vám to líbilo. Co byste chtěli ochutnat víc? Čokoládu nebo palačinky? Na Multidu vždycky víme, jak vás rozveselit. Tak se těšte na další videa. S námi se nudit nebudete. Mějte se krásně. Ahoj.